A X-Men muzikál to zkoušel mimo město a tohle byla magnetová cela. Spolky mé jsou ztracené, i školní autobus. Mě však přitáhne jen tenhle genius. Vidličky a příbory přilétají odevšad, však rezistentní jest pouze tenhle ten chlap. Díky moci své přitahuju kovové všechny věci, co kolem jsou. Ať kladný nebo záporný, či vhodný nebo nevhodný, puls přitáhne je v náručí mé. Zvednu loďku svým elektropohlavím, i magnetomutant má své city, když jediné, co zvednout bych chtěl,